Dobrý večer, vítáme vás na jarním koncertě skupiny Springtime. Zahájili jsme ji skladbou Jesus Met a Woman, kterou asi znáte z repertoáru skupiny Peter, Paul and Mary. Od nich uslyšíte ještě několik dalších písniček, ale to další bude Hot Seekers a jmenuje se Georgie Girl. Která se jmenuje Georgie Girl a teď pozvu tady mezi nás našeho nejmladšího hosta, to je Karolínka, která... This old guitar
Tak to byla písnička This Old Guitar. A ta další bude česky. Jejím autorem je Sal Joseph. Písničku zpíval v originále Jim Croce. Jmenuje se v originále Thursday, ale my vám ji zahrajeme tak, jak ji zpíval Radek Tomášek na své desce. Jak se jmenovala? Cesta zpátky se jmenovala. Písnička se jmenuje teda Letní den, čili vlastně jde o takový letní čtvrtek. Zanedlouho, zhruba za dva měsíce, takže už se na ně můžeme těšit. Jen teplej déšť na
pane, to se nesluší, chtěl se vám. A ti, co na nás chodí pravidelně, tak vědí, že když ohlásím, že to bude písnička v jiné řeči, než doposud zazněly, že to nebude ani česky, ani anglicky, tak už vědí, že to bude romsky a že to bude písnička z filmu Cikání jdou do nebe. A to se jmenuje Na necocha.
naše Milena, která vám zaspívala na necochu. Musím vám na ní prozradit, že kvůli tomu jela na stáž do Chánova, aby se to naučila. Přežila. Děkujeme potleskem znamením, že jste při této ukolébavce neusnuli, což je dobře. Určitě je to ukolébavka. Určitě jste poznali, že to bylo od George Gershwina Summertime. My jsme Springtime, tak to je takový rozdíl 3 měsíců mezi tím. Teď pozvu na pódium služebně nejmladší členku naší kapely, je to Evička, která vám zaspívá skladbu Wish You Were Here. Přeji se, aby se byla tady. Přišla, přestože je indisponovaná, tak jsme ji přemluvili. Přemluvili jsme ji, ale ona to zmákne, protože jsme tady zkoušeli, jestli to bude a bude to. Thank you.
Pak jste už někdy viděli Déšť? Já se vás neptám, to je název té další písničky. V originále Have You Ever Seen the Rain? Je to od Creedence Clearwater Revival. A ještě než začneme, protože už jste viděli všechny členy naší skupiny, tak už vám představím kapelu, aby jsme se na to nemuseli tak dlouho těšit, i když jsem původně uvažoval, že to neudělám, protože máte nás vlastně v seznamu na těch vstupenkách, co jste dostali, ale abyste si dovedli ty obličeje spojit, tak vám nejdřív představím pána, který tam vůbec není vyfocený, a to je náš Jirka Šeder, který se tam užívám. Jardo Povstání, je to váš duajen a musíme ho všichni poslouchat, protože když zlobíme, tak nám vypne zvuk a my jsme úplně vedle. Jak to jedle? U basy je Pavel Doleček, který vám tu písničku za chvíli zaspívá. Na kytaru Jirka Bartoš. Dobrý večer. Největší rámus tady dělá na bicí i bez podpory našeho zvukaře, Ivo Brožík. Nevíš, že toho mladí, tak nepotřebuje zesilovač. Náš kapelník a na kytaru a zpěv Vláďa Zazůrek. Těší mě. Dobrý večer. Naše arizonská pěnice Tornádolu, Milena Benešová. A největší showman samozřejmě Pavel Michovský. Ale ještě děkuji. A ještě jsme neřekli Eva Letl, která vám před chvíli zpívala Wish You Were Here. Příští rok už bude hnědovláska, pak bude černovláska, co přijde potom, to ještě nevím. Děkuji vám, děkuji vám. Tak za to pěkný rytmus. Raz, dva, tři, čtyři. Refren, refren, všichni. Samantou
Říkáme John Fogerty. Kterou zase zaspívá Eva Vortivičko. Je to od Eagles, je to písnička o cestovním ruchu. Taková propagační jedné cestovní kanceláře, nejmenované. Jmenuje se Hotel California. A já se musím tak jako...
Divoký horský tymián neboli Wild Mountain Time. And the wild mountain time.
Díky moc. Teď uslyšíte písničku, která je úplně nová v našem repertoáru. Je od skupiny Seekers, jmenuje se Open Up Them Early Pearly Gates. A já konečně vyměním kytaru za jiný nástroj taky. Takže raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři. To byla perlová brána otevřená, ne prašná, ale perlová. Tak už teda konečně začneme. Je to písnička jako se to protáhne do 12 hodin. Z repertoáru Peter, Paul and Mary. Má takový trošku morbidní název, jmenuje se And When I Die, ale je to i o narození. Takže. Přesně. And when I I'm gonna make it.
Děkujeme, to byla písnička Beautiful and Merry and When I Die. A teď to bude jedna písnička zase pro změnu z repertoáru Peter Paul and Mary. A je to písnička z dostihového prostředí a my jsme se ji tady naučili na přání Ivana a Stáni Růžičkových. Takže... Ale že nám to trvalo, Pavle, tady. Trvalo nám to několik let, než jsme ji nastudovali. A kdybyste někdo chtěl nějakou písničku ještě další od Peter Paul and Mary, tak my ji zase nastudujeme, můžete si říct. Na mailu. Takže Steel Ball. Můžu? Písnička pro všechny příznivce koní a dostihů. Jestli jste dobře poslouchali, tak on vyhrál, protože nepil vodu, ale víno. A teď vám zahrajeme písničku, už to nebude Peter Paul and Mary, bude to písnička od Beatles a jmenuje se Here Comes the Sun, neboli Přichází tady sluníčko. Ještě musíme přeladit, protože není to jednoduchý, že jo, to jsou ty fígle Beatles právě, že s normálně naladěnou kytarou toho nahrát nejde, takže ono se to musí přeladit. Proto byli tak geniální. Thank you.
Crashed and broken on the virgin snow. Now I think I
mnohokrát. To, co jste slyšeli, byla písnička od Dona McLeana, od malíři Vincentu van Goghovi, Vincent, a na Milou práci než jsme vládu přemluvili, aby zase na koncertě zahrál, už ji nehrál asi dva roky a to se různě líbí a doufám, že se líbila i vám, takže... Tak děkuju, tak. Příště třeba zase zahrajeme. Po Vincentovi to bude písnička z repertoáru Jerra Denvera, ale nebude anglickým. V originále se jmenuje Goodbye Again. My vám ji zahrajeme s českým textem Františka Novotného a jmenuje se 5 hodin ráno. A teď máme vlastně takový tři písničky, to bychom mohli už je uvíct, že tahle je skoro taky od Rangers, protože my jsme ji hrávali s Radkem Tomáškem, který je hrál Rangers, takže a máme vlastně ji taky na tom CDčku Cesta zpátky. A ty další dvě jsou právě taková vzpomínka na tuhle dobu, kdy my jsme poslouchali Rangers, takže to přijdou i další ještě. Dobře, tak jde. Je ráno pět, já vím, že svět je dávno kousek dál. Je ráno pět a málo věd, těch, kterým bych se smál. Je krásné ráno a já čet, že dál to budu sám. Je krásné ráno, ráno pět, už dlouho ten svůj příběh znám. Teď vstát a jít, mít zábrat týdnu minulý. Teď vstát a jít, jenom vstůjí být. Teď vstát a jít, máš tu nové ráno, den dělá. Teda drsný stávat ráno v pět, já to dělám velice nerad. No a teď, jak už Vláďa naznačil, tak se vrátíme o nějakých, kolik hodů zpátky, jak to mě tak spočítat. Je to skoro půl století. V koncem 60. let byla na výsluní naší
scény hudební skupina Rangers a jednou z jejich písniček byla třícentová opera. Až budeš jednou sám a nebudeš mít plán, venku tak je špatnej den, vem tři centy sebou a benjo do rukou. Zajdi si k nám, tvá vída nevadí, my máme tam kapelu s těmi dáří. Nebráte to teďka. S mrzlým prstníkem do struji se srepí, žádná velká sláva. Radost. Máme k zlaté klasy hladí, stáli září bílé šatři svatební. Pát s modrou krpou hladí, a já na cestě dříve to ne kamení. Sám údivu si šeptám, pak tudy jsem chodíval každý den. A pak se nahlas zeptám, jak tenkrát za sebe reptám, mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Říká vína, sláma voní, když slunce chodí spát a hvězdy vstávají. Jak cinká postroj koní, noci zdi domů stálají. Žádný vývar uspívám, a když rád začne kouzit do okem. Svík pátkový odívám, jak se kolem dívám, mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem.
proč taky, když chci se dobře podívat? Na krásu, která zruší, pak si o ní třeba s dětmi povídat. Objevit chytku vlohu, krásnou cibou pod smek na holce. Přemýšlet, jak vás teď komu, rozradit, že díky tomu mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Přemýšlet, jak vás teď komu, rozradit, že díky tomu mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Díky moc, to byla Stranita na Rangers a já mám radost. My taky, Pavle, my taky. Tak jo. On má vlastně ty pipky, ten. On je jak Eric Clapton, akorát, že nemá toho podavače těch kytar. Taky chučí. Ono Jirka má, ale on ten podavač onemocnil, takže to Jirka musí dneska podávat sám. Ale zas ne tak. Můžu? Jediná písnička, ve které ukázal, jakým krásným basem zpívá Jirka Bartoš. On jinak zpívá velice nerád. To je jediná písnička, kdy jsme ji zařadili schválně, on o tom nevěděl. A teď musel zpívat. To je na podpas. Teď to bude písnička, ve které... When you're down. Trouble
and you need some love and care. Nothing, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon písnička o přátelství You Got a Friend. A teď to bude zase pro změnu písnička od Peter, Paul and Mary. A jmenuje se Early in the Morning, časně ráno. Není to ráno v pět, je to trošku později. Teda.
Dutchman comes, one road in shame. When the trumpet blows, we'll call my name. When the trumpet rolls, the heaven flames. When the sun is black, never shine again. Never shine again. When the trumpet blows, won't you call me? Děkujeme za aplaus. Díky moc. Musím čekat na Jirku. Co? Čekám na Jirku. Jo? Jo. Můžu se přesvědčit. Začínám já. Já to začínám. Jo, ty to začínáš. Jenom. Nápověda chybí. It's by far the hardest thing I've ever done to be so in love with you and so alone. Follow me where I go, what I do and who I know. Make it part of you to be a part of me. Follow me. Up and down, all the way and all around. Take my hand and say you follow me. It's long been on my mind, you know it's been a long time. I've tried to find a way that I can make you understand the way I feel about you. Just how much I need you to be there when I love you. When it's all gone, follow me where I go, what I do and who I know. Make it part of you to be a part of me. Follow me up and down. I'm going to places where I've been. To have you there beside me and never be alone. And all the time that we're with you, we will be at home. Follow me where I go, what I do and who I know. Make it part of you. Díky, to byla písnička z Novembra Follow Me, kterou složil pro svou ženu Annie, aby pořád následovala. A teď, než si Milena přinese své propriety, tak vám prozradím, že to bude teď poslední písnička, kterou vám dneska zahrajeme. A pokud nebudete tleskat, tak už žádnou nepřidáme. Takže je to písnička, kterou má v repertoáru Paul McCartney, je jako všechny písničky naše, co jsme odehráli z minulého století. Jmenuje se Hope of Deliverance. Always be holding, holding.
Tak vám děkujeme. Takže byste nějakou přidali? Jak moc pěcháte? Já si zase zahraju trošku. Composing, hallelujah.
jsme vám slíbili, že po budeme hrát až do Aleluja, což bylo zrovna teď. Vy vůbec nespěcháte domů, vy jste úžasní. Tak vám zahrajeme teda jednu smutnou. Necháme vyniknout pana Dolečka. Necháme vyniknout Erika Klepna. Kontrabasu. Pavle, byly tady připomínky teda velice vážný, jako, že jsi nevzal kontrabas. No, tak příště za rok. Ne za rok. Mě už od toho bolej ruce. To je dřina. No jo, ale tak. Já tady normálně hraju na triangle, musíš taky něco pro to nemáme. Se wouldn't be the same.
Dobře. Pavel Doreček a Erik Lechner, úžasní kamarádi. Here's in heaven. Můžeš zpívat ještě? Jo, budu, já budu, milé, ale... Jsme všichni na cíle. Se všechno pohybuje, či? Tak to bude ještě jedna písnička. Tak jdem. Od Johna Denvera. Začínám já, že? Rock him up, rock him up. Call around.
Děkujeme moc, přejeme hezkou dobrou noc. A přijďte příště, budete fajn. Nemáme váleček, tak dáme něco jiného. Takový to místo dobrá vlastně, tak tam se udělá takovým válečkem, se hraje na tom, na ty struny. Batonek, no, prostě. Tak jdem, jo, nedá si dělat. When I was a little bit in bed, my mama would rock me. Děkujeme, byli jste. Ahoj, Praho! Děkujeme moc, díky a chcete zase. Děkujeme, se na vás. Děkujeme, byli jste skvělí. Ale všechno má svůj konec, takže na se příště. Díky moc, díky. Přejeme krásný večer.